Můžu rovnou jet na 12. Tedy na 11. Můžeš.
mám. Pojď. Co? Trošku jeď pomalu. Jo, můžeš jet před budovu. Není potřeba při každým pokojetí dlouhé. Vy se mi to nesrazí. Thank you.
to ubrat. Je zmatkuje, tak jsem nezměnil z toho kolik. Když to zrychlilo, tak to udělá. Ne, že začne to vlastně. A já si to udělám. To je udělání spod. A to je můžeš jít dopředu? Můžeš s tím jít rovnou na hlavní? Можешь.